body shapeu, znamená, ukazovali jsme si nejdřív, že když stojíme s nohama u sebe, tak musíme nejdřív partner si stavit základnu, když je to boční pohyb, tak boční základnu, když je to přední pohyb jako na dopředu, tak přední základnu. No? Takže když děláme palmu, tak musíme mít boční základnu, je to pasivní vlna, takže přes uvolněný krk jenom hlava následuje a děláme to pomalu. Když chceme přejít do snejka, necháme hlavu spadnout na jednu stranu, počkáme, až dorazí, a potom jdeme na snejka. Tohle je aktivní vlna, takže žena maká s břišákama, aby to bylo hezký a velký. Když chci změnit, tak takhle předtím se otočíte hlava. Potom když chci do balónu, můžu zastavit napravo, a sklopím a začnu. Když jdeme dolů, tak trošku se pokrčíme v koleno, když jdeme nahoru, lehce narovnáme. To nám pomůže celkově v tom pohybu. Když se nekončí balón, skončíme dole a jenom narovnání od kolena je to nejpříjemnější a nejjednější. Když chceme přejít z balónu do videočíkem, děláme si kolečko, zastavíme z mého pohledu levé straně, přejdeme svým kontaktem na loket, začneme vést v tomhle kroužku a od toho si přehazuju ruce vždycky na loket, na loket. Když chci skončit dávný kontakt, si jdu zase mojí kolena druhou ruku a zase přes pokrčený kolena nahoru na rovnou. Pokud jsem v tomhle držení, svádí to k tomu, že můžu použít právě točkový držení a to stejný. Buď to můžu zůstat v točkovém držení, pak nechám potom držet takový kalíšek, anebo se můžu tady překrytit zase do toho loktového. V obou případech vždycky, když není směr nebo končím, chytnu za obě dvě ruce. Ukazovali jsme si taky, jakým způsobem tady vydačit peníze. Lanče. Tady máme asi tu stejnou pozici jak na začátku a můžeme začít vydělovat. Nejdůležitější z hlediska toho, i když máme rychlej rytmus, tak grill zatím vždycky pomaličku, vedu, připravím a můžu zase pomalý. Potom jsme si ukazovali mirror laterál, to znamená, kdy já se otáčím zároveň s partnerkou vyražíme, a jdu zadní laterál, partnerka na přední. Snažíme se mít hodinky pořád na sebe, koukat na sebe, nechodit až do úplně téhle pozice. Teď směruji na sebe. Když chci ukončit, tak já akorát v téhle pozici se neotáčím, otočím na partnerku a jsem v pozici vyražení, kterou můžu zase uzavřít. A když jsme u té vyražení, tak to můžu staticky přemístit ruku na bok, tím mít trochu taky základ lehce, aby jsme se nezabírali, můžu zůstat v basicu, tak zase zavřít. Tak jsme si ukazovali z toho výra, že můžeme přejít do laterálu. Nám vlnka, sem, tam. Teď z elastika můžeme buď obejít vzdáleného držení, obejít vzdáleného držení, stop and go. Případně můžu obejít, vynechat jeden krok, zůstat vzadu a jsem v shadow pozici. Zase narovnám, to vidíte. V shadow pozici se snažím udržovat kontakt. Můžete si tady přidat cranking step. Předu předkračuju, tam zadu zakračuju. Tam. To můžu zase narovnat a můžu točit. Stejně jako basic. Zadní krok. Když ukončuju shadow pozici, tak jdu vždycky trochu dopředu, vynechám prostřední krok. Tum, nic, čip, tum, čip. Čip, pouštím ruku, klesá. Poslední věc, asi doufám sloučina. Můžu odejít dál od partnerky, pokračujeme na vzdálenost, úplně stejný, vzdálenost dál a úplně stejně končí. To znamená, že chci končit,
předjedu partnerku, počkám, až se otočí a jde zase. Vynechal jsem něco? Souhlasím.